Ahoj, pece vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Nová planeta se nám kolonizuje, to je jako docela fajn, že už budeme mít 3, tak to je slušný rozjezd. Teda daleko lepší rozjezd než v té hře, co jsem hrál já si sám, tak jako pro sebe, abych si tam nějaký věci vyzkoušel. To jsem fakt zaspal, tady evidentně člověk prostě musí hnedka do toho šlapat na plný obrátky, aby se rozlezl, co to jde. On nějaký ten systém toho kolonizování a toho objevování a toho rozšiřování jako je jinčí, tak je to nezvyk trošku. Takže člověk na to taky musí, what the fuck? Jo, teda, už jsem se zase lekl. Tak si na to člověk musí trošku zvyknout. No, minule jste mi, nebo minule jsem se tady, jsem si říkal, co to je, jak je silný ten dreadnought, že jo? Jsem mi říkal, jako, že když je tam ta lebka, tak je to jako super silná loď a že to zničí i mou bitevní loď, no tak jako to jsem tak nějak jako ještě pochopil, jo, jakože dreadnought bude asi nad battleshipem, ale otázka je, jak moc, nebo jako kolik tam toho mám poslat, jo, nebo kolik toho bude potřeba, to nevím, to je to, co mě zajímalo, jo, jestli jako bude stačit 1000, anebo, jako myslím, těch tady military power, anebo jestli budu potřebovat třeba, já nevím, 3000, nebo kolik, jo. To je to, co nevíme a to, co se asi dozvíme, až tam něco pošleme. A teď jsem si ještě říkal, že bychom mohli jako začít stavět nějaké ty lodi. Žiju. No vlastně já jsem si to říkal, ale já jsem si říkal, až to dokončíme výzkumy, že jo. Boom, boom. A nebo víte co, kašlem na to, máme minerály, tak to stavíme hned. Teoreticky bych si třeba postavil i kolonizační loď do zásoby, jo, když už máme ty prachy, ale jde o to, že ono to žere energii, tak to není dobrý nápad. Teď si ale říkám, co kdybych náhodou takhle, ne, to ne, najmul admirála, protože ta flotila je bez admirála. Ale hned v zápětí jsem si tak nějak jako uvědomil, to asi nebude úplně dobrý nápad, protože ten admirál, nebo otázka je, jak je tady experience, jak jsou tady zkušenosti, jo? Jak jim narůstá skill, jestli to je jako i pasivní, tedy jako overtime, že prostě stačí, i když bude sedět, tak bude sbírat nějaký zkušenosti, jo? Když bude si tam seřazovat ty papíry na tom stole a rovnat je do šanonů a něco tam psát do toho počítače, zatímco bude zaparkovaný v přístavu, nebo v loděnici a vesmírný, a nebo jestli musí vyloženě projít nějakou jako bojovou zkušeností, aby získával nějaký questy, protože pokud to je vyloženě o tom jenom, aby prošel nějakou zkušeností bojovou, tak mě to je k ničemu, protože ho teďka nějak moc nepoužiju a on bude stárnout, jo, on mi bude stárnout a bude to jako blbě využitý admirál, si říkám jako, jestli ho nerekrutovat až v momentě, kdy ho budu potřebovat, asi tak uděláme. Masivní kráter na Kazonu 2B, to je takový skvělý minu, a se zdá být výsledkem kolize s hvězdou lodí, s hvězdnou lodí. A z rozměru nebo z velikosti toho kráteru odhadujeme, že ta, že ta loď vystoupila z hyperprostoru maximální rychlostí a narazila do měsíce z neznámých důvodů a stalo se to zhruba před 10 000 lety. Je zajímavé. Nejzajímavější je spíš tohle 64 physics. To je nejzajímavější. jo, dobře. Můžu tady něco už dělat? Nemůžu. Tady se nám populace trénuje, množí. Množte se rychlejc. Který je který? Trakon map. To je tady, tady potřebuji výzkumníka. A stop tracking. To je tenhle ten. Jo, my ho musíme zničit. Tak proč ho neníčej? Kde jsou? Kde jste?
tady jste. Oni, jo, a to je novinka taky, co jsem si všímal, že když jim zadáte na téhle mapě, aby se přesunuli do nějaký soustavy, tak dřív se přesunuli, že jo, tady máte ten jakoby exit. Exit, vchod a východ ze soustavy, tak oni se objevili vždycky na kraji a tam zůstali. Když to oni teďka, když jim to zadáte na téhle mapě, tak jedou přímo k té hvězdě. Tak jo, no tak počkej, no tak to je bojová zkušenost, ale to v tom případě můžeme najmout toho Joudu. A to najmeme, no si se budou prd zkušenosti asi, ale máme na to energy kredity, tak si to můžeme dovolit teďka. Údržba lodí minus 10%, zisk, ale zisk zkušeností plus 20%, to se mu bude hodit, nebo jí teda, Thierry, to vypadá jak chlap, to vypadá jak ženská, ale jméno má jako chlap, možná Thierry je ženský jméno, já znám akorát Thierry Henry, býval fotbalista za Francii, tak jo, šup, je tam? Není tam, on se tam přesunuje, nebo ona, je to on nebo ona, je on ona nebo ona je on, to nevíme. Ale bude to asi on, to je jakože Aziat s francouzským jménem. Dobře, nevadí, až se tam přesune, tak se tam přesuneme taky a budeme něco s ním dělat. A my musíme prozkoumávat, chlapci, ale. Kde seš, tady seš, co tam děláš, proč nic neděláš, dělej něco. Kde máme další science ship, tady, tam zkoumá, výborně. Proč se neskoumá tady? Jo, tak tady to máme tak nějak jako uzamknutý, tak tady máme Smolíka, hele, pojedem sem. Tak, to je daleko. Co je tohle to? Mining Station, Alpha Centauri, super. Takže no, co tam můžeme postavit? Koukám, že teďka je to udělané tak, že jakmile jakoby postavíte někde ten outpost, tak ta hranice, jak se vám rozšíří, tak nezabere nikdy druhý systém. Jo? Ani tady. Vždycky se to vytvoří jako do půlky. Jo, vidíte to? To je fakt. Haha. Našli jsme naši sondu. Volají nás. Co? Jo, oni našli naši sondu. Co? Jsem si to měl možná přečíst asi. Co chcete, mimozemšťani? Ale sonda je naše. No, můžeme být těžce agresivní. A oni nám tu... Oni zadrželi naši sondu. My jim říkáme jako ne, to je naše, dej nám to. Oni jakože ne. A chtějí za to 100 kreditů. Energy kreditů. Takže my máme možnosti buď to jim pohrozit, aby se vzdali. Co je tady, že jo? 104. To dáme. Vzdejte se, nebo budete zničeni. Oho! Poslouchej ty hnusnej mzáků ve Třelče. To říká nám, jako my jsme ty mimozemštění tady. Mimozemštění v uvozovkách. Jsme spíš mimo. A doplň si jméno jejich planety. Bugvaj. A... Nevím teda moc jejich vyjadřování. Nerozumět řeči jejich kmene. Já rozumět řeči našeho kmene a to je korveta. Vyrobit 3 korveta. Tak. A... Počkej, to je home base. Aha, on je tam auto. Proč já jsem myslel, že tohle znamená, jako, že je na cestě sem? Jako odsaď, sem, tam, sem. A on to znamená, že to je jako jejich domovská základna. OK, tak jo, tak zautočte. Už tam je. Dobře. Tile block cleared. Tady není, tady je postaveno, ale populace se... Jo, ale podíváme se na souboj. Ne, musíme nějak kameru natočit. Jo, akorát bychom si mohli jako zpomalit. Takhle, je to zpomalený úplně, protože když je to normální rychlost, tak je to furt rychlý. Tak to zpomalíme. Štíty, dobře. Máme lasery.
piu, piu, piu. A máme normální kanóny, on má nějakou elektrozbraň, ale naše štíty odolávají. To je sonda vlastně jenom. Uvidíme tam ti, co mají. To jsou slušní zásahy. Palte, palte. Půlku štítů. Štíty na 50%, veliteli. Přesměrujte však tu energii do předních štítů. Nabijte fotonová torpéda. To není Star Trek, tak nic. Nemáme fotonová torpéda, veliteli. Jak to, že nemáme fotonová torpéda? Teď to zrychlíme, už je to nuda. OK, výborně. Oh, 111 energy, teda engineering. Paráda. Tak, výborně. Takže tak. Štíty máme dobitý. Štíty jsou, nebo se spíš dobíjej. Štíty dobity. Tak, štíty dobity a my se přesuneme na Bernardovu hvězdu tady. A jakmile se nám vyrobí nový korvety, tak je tam také přesuneme. Hele, on automaticky změní trasu, to je super, tak GPSka. Je paráda, to jsme udělali, dobře, ty jsi to dokončil, dobře, tady jsou zajímavý systémy, ale. Zajímavý systémy, ale bez planet. No, nemůžu si stěžovat, dvě planety hnedka vedle sebe jsou opravdu, ale opravdu luxusní. Postavíme už farmu, proč ne, hydroponická farma zde. Tak jo, třeba jídlo máme minus jedna, to není vůbec dobrý. Tak jo, bych to mohl taky odpauzovat, že jo, bych to mohl, co třeba. Jo, a to jsem si všiml, vidíte to, jak my tady postavíme outpost a udělá takovou hranici. Tady postavíme outpost a udělá takovou hranici. Ale ta hranice vždycky je do půlky té spojnice mezi soustavama. Bum, nebo zhruba do půlky, bum. Tady se to spojilo, tady to bum. V půlce, tady zhruba, tady taky a tady taky zhruba nějak v půlce. A když změníme pohled, tak je to v půlce, že jo? Ono to je relativní, protože je to jakoby pod tím. Ono to není úplně jakoby, ono to poměrně trojroz, no není, to jako, chápete, ty osy XYZ tady jsou. Vždyť je to 3Dčková mapa, i když to vypadá jako 2Dčková mapa. No, to je zajímavý. Takže se to vždycky, ta hranice rozšíří do půlky té spojnice mezi soustavama. A nikdy tedy nespojí dva systémy k sobě. To je dobrý vědět. OK, jo, to nám postavilo energy, jasně. Tady se nám dělá nová populace. To tady nepotřebujeme, potřebujeme to tady. Paráda. Flotila se nám dělá nová. Hele, dvě lodě budou stačit. Ne, počkáme na třetí. Ať máme všechno. A to je přesně, tady nastává ta situace, kdy já úplně té politice tady v tom Stellaris zase tak nerozumím. A to jsou ty frakce různý. Jo, je to v podstatě jak v reálu, že vznikají různý frakce v uvozovkách politické strany, které bojují o přízeň populace a můžou nahradit tu vaši jako vládnoucí stranu. Ale můžou se taky jakoby, můžou taky se zbouřit, můžou žádat odloučení, autonomii a takové ptákoviny. Jako je to dost dobrá mechanika, ale úplně nevím, co s tím mám dělat, nebo jak mám postupovat třeba kolikrát, abych tomu předešel, zabránil nebo dosáhl těch nejlepších výsledků. Takže byla založena nová frakce, která získává popularitu. A ta je vedena naším tím generálním ředitelem Georgem Millerem. A říkají si Academy of Scientific Scholars, takže Akademie vědeckých učedníků, myslitelů nebo scholars, co je scholar, to je jedno. Prostě nějakých vědeckých kapacit. A jejich členové se velice tvrdě zasazují o pokrok věd, což chceme my. To je výborný. Chceme stejné věci. To je paráda. Ty frakce máte tady.
factions. A máte tady vždycky jako je vypsaný, můžete jich mít víc. Každý ty frakce mohou mít různý třeba požadavky i na vás. Což je tady třeba issues, nebo jaký mají problémy. A chtějí vědu bez hranic. Tak doktoři bez hranic. Vědci bez hranic. Signing research treaties with at least other, three other empires will please... Jo, že my je uspokojíme, když se třema dalšíma říšema, impériama, ještě jsme nepotkali ani jednu, uzavřeme nějaký ty smlouvy, co se výzkumu týče. To je další věc, ta diplomacie by tady měla být hodně nějak vylepšená, nebo nevím, jestli hodně, úplně hodně, nebo jestli jen tak nějak jakože trošku vylepšená. A adopce té tradice discovery, objevování, je taky byl taky spokojený. Jenže... Počkej, tak... My když to... Tohle úplně nechápu. My když to adoptujeme, tu tradici Discovery, tak je to, jakoby budou potěšení z toho, budou z toho mít radost. Ale mají minus 5 happiness? A nebo díky tomu, že to nemáme adoptovaným, tak mají minus 5... Sakra. A tohle taky trošku překopali, tady to bylo jinak, člověk musel platit influence, aby je držel nějak zkrátka, jo, jako pomluvat je třeba v médiích a takhle. A tady máte kolik už mají podporovatelů, 6 populace, což my máme populace 12, takže skoro 50% mají, 50%. A mají 100% podporu napříč těma 6 populacema. No jo, no. OK. Dobře. Jo, a teď jsem si tak říkal, že bych mohl třeba tohodle joudu, když tady s ním tak stojím a on nic nedělá, poslat sem, aby tady zbudoval tohle. To bude pěkně drahý. Podle mě ta cena za influence. Je čím dál od hlavní planety, tím je to dražší. Mám okay, pocit, že to tak je, ale tohle je sakra zajímavý systém, takže to tam postavíme. Tak, my máme tady dokončenou flotilu, takže vy se spojíte tady s touhle flotilou. Vy se spojujete už s touhle flotilou. OK, už jsem vás asi tam poslal, dobře. Tak to jsem... Jsem šikovnější, než jsem doufal a než jsem si myslel. jo. Kdo povýšil? Vědec, dobře. Tady, jo, a já jsem chtěl ještě tohle, co jsem zapomněl minule. Co se na to podíval, pak jsem už na to... Kde to je? Do prkínka, tady. Tak. Wow. A já na to nebudu mít zase ten, já na to nebudu mít zase influence. Tohle jsem chtěl, research grants. Vědecký granty, plus 10% rychlost výzkumu, ale potřeba na to 200 influence, který jsem teďka utratil za tohle. Shit. A tady máme veřejný, nebo jakoby jako zdraví, zdravotnictví, kampaň za zdravotnictví. Rychlost růstu populace 20%, to je super. Recyklování, cena spotřebního zboží minus 15%. A zisk zkušeností plus 25%. Máme ale 1000, takže na to můžeme nechat si zajít chuť tak nějak na tyhle ty vyhlášky. Tak jo. A na zemi jsem se chtěl podívat. A my můžeme stavit... Jo, tohle je ale... Jenom ten... Marshall je... jak se tomu říká v češtině, Marshall... Když je zákaz vycházení a takové věci. Já nevím. Já už si nespomenu. Já už jsem starý na vzpomínání. Tady se nám to staví. Tady se nám co postavilo. Jo, tady populace bude. To čím dál tím nějak odhadu hůř. Ale nevím, kousek zbývá. Paráda. Mám zase hezky v plusu jídle. 200 jídla je maximum. Jak rozšířím jídlo? Co musím postavit? Zrození vesmírného pirátství, to není dobrý. Rudí korzáři. What the fuck?
Někteří iracionální a některé iracionální a kriminální živly naší společnosti opustili zemi, aby hledali život psanců v dalekých místech vesmíru, v dalekých koutech vesmíru. Super, to je přesně ta samá událost, která se stala při nějakým naším let's play, nebo nestalo se to? Vznikne nějaká frakce, oni budou mít základnu, my s nima budeme se bojovat, a já nevím ale kde to je, že jo. Co se tady děje? To jsou vodní. Co mají? Korvety? To by bylo divný, kdyby měli horší věci. Nebo nějaký jako silnější věci. Počkej, ale my tady máme tu flotilu. Tak, výborně. Kolik máme sílů? 232. Proti jich 195. Bude zajímavý. Pojďte následovat. Zničte je. Začneme stavět radši pro jistotu. Moc věcí najednou se děje. Byla založena další frakce, sakra. Ale je zajímavý, že ta hra postupuje v podstatě stejně jako ta moje předchozí hra, že mi taky vznikly takhle dvě frakce po sobě rychle. Takže to je něco, co se vám bude dít asi furt. Možná v rámci teda jenom toho, protože já hraju furt za stejnou říši, tak možná jenom v rámci toho, jak to mám nastavený já tu hru. Těžko říct si, když budete hrát jinou rasu a budete mít jinak nastavený ty traity a skilly a tyhle ty věci, tak že se bude dít jinak. Ale třeba ty piráti se mi tam neobjevili. To je fakt, to je náhodně. A vědec Gaspar Romero, to je ten, který před chvilkou povýšil na třetí skill. A nazývají se Vanguard of the Chosen. Vanguard, co je Vanguard? To je nějak jako ochránce vyvoleného, nevím, co takový ochránce vyvoleného, nevím, možná v tomhle, na tenhle způsob. Tak jo. Kam oni jeli, parchanti? Tady, pirátský. Sonda, budu si počkat. What the fuck? Station sustaining damage. Kde jsou? Tady jsou. Jo, to jsou jenom stations. OK. Jsem. Jsem. Pálí mi na naši stajení. Oni jsou 4 korvety, ale jsou silnější než... Výrazně silnější než našich 6. Zemřete, pirátská lůzo! Souboj. Zpomalíme. Budeme se kochat. Počkejte, ještě jenom jedna věc. Gameplay. To tady není. Já chci jako nějak vypnout ten UI. Jde to vypnout? Musí to jít. V Paradox hrách to myslím, že jde většinou, ale UI scaling, to nechci. Můžeme být tady, to help, nechci help, search, go to, ne, tak nevím, tak nic, musíme si vystačit takhle. Je hrozný, měli přidělat, že můžu buď to takhle, což je blízko, anebo takhle, což je daleko zase, ach jo. Mám slova, Pau. Jo, dáváme jim na frak. Máme kombinovaný zbraně, to znamená naše zbraně ničí jak štíty, tak armor. Jo, tady to vidíme. Jejich zbraně ničí převážně štíty, takže až pak začnou ničit armor, ale my to ničíme zároveň. Což je docela fajn, protože můžeme narazit na nepřátele, který mají hodně velký armor, anebo hodně velký štíty, takže aspoň máme tak nějak jako... Máme nějakou takovou flotilu, no taky lodě, který jsou schopni si poradit s oběma věcma. Mimochodem je tady nová mechanika, myslím, jestli je nová tady v Apocalypse, a to, že ty lodě některý nejsou vždycky zničený, ale že zmizej, že prostě se stáhnou, skočej pryč, jo. Což je reálný, že jo. Ta loď jako ví, kdy má dost asi, nebo ta posádka té lodi a kapitán ví, kdy má dost. Takže kolikrát nezůstávají až do konce třeba souboje, ale jako když už mají na kahánku, tak radši na to dupnou do podprostorového
pohonu a nazdar, že jo. A tady to taky. Tahle myslím, že jedna naše... Jak vyvolám ten? Tady. Ne. Tady. Tady. Tohle z toho. Korveta Makuai Huitl, to budeme muset přejmenovat. Tak tady se to píše nad tím zeleným textem, že loď jako v podstatě už nebojuje a vrátí se k flotile, až skončí bitva. To znamená, jakoby ona už není součástí boje, nemůže se zapojit, nedělá tu damage, nemáte tu její military power v tomhle, ale jakmile bitva skončí, tak se vrátí jakoby, a připojí se k flotile. Otázka je, co se stane, když prohrajete boj. Možná se vrátí zpátky na tu hlavní základnu, kterou tam má, jakože, že to je jejich domovská základna, to asi pravděpodobně. To je fakt. A jako furt lepší, než aby byla zničená. Že? Furt máme prostě plnou, máme 3, co jsme měli původně a 3, co jsme měli nový. Takže to je super. Ale s tím ale si za chvilku poradíme. Admirál Thierry vyřídil pirátskou lůzu rychlým zásahem. Pál, poslední korveta, zničena. Výborně. Tak. To bylo takový... Nic moc. Člověk čeká nějaký velký zásadní výbuch. Už brr. No, proto. To už je lepší. Ještě něco? To je málo. Něco víc epického by nebylo? Ne, asi ne, prej. Tak nic. Tak prej ne. A kde máme tu naši flotilku? Tady. Jo, a už má zase 223. Už se tam vrátila ta jedna korveta. Paráda. My teďka teda se vrátíme z... Počkej, oni jsou na zemi. To jsem si nevšiml. Tak to jo. Běžte na loděníci, pánové. Enter orbit. A opravíte se. Zrychlíme ale. Budeme vás opravovat. To je tady. Máte poznámka, že flotilu můžeme opravit, což uděláme tady. Tak se opravuje. Můžeme novou tradici. Tohle jsem chtěl, že jo. Zjistit, co je ten Paradise Dom. Mě zajímá, jak to vypadá. Kde máme planetu, země postavit. Paradise Dom, to je tohle. Co to dělá? Plus 4 jídla, plus 2 unity. OK, 180 to stojí a 2 energy to stojí. OK. A happiness to dělá. Takže to nebudeme stavět na zemi, protože tady všechny políčka mají nějakou funkci. Nějaký bodík tam mají. Navíc postavíme to na jedný z těch dvou planet, pravděpodobně na tý, která má méně habitability. To má 8, vlastně oni všechny mají 80 asi, jak tak. Tady nevím, tady si nejsem jistý. Co tady? Populace. Tady nechci populaci, ale minerály potřebujeme, sem půjdeš. OK. Jídla máme teďka dost celkem. Dobře. Tahle flotila je kde? Jo, to je ta nová, my jsme vlastně vyrobili další pro jistotu, že by náhodou nám ji zničili. Nebo flotila, no, spíš korveta jedna. Tak, spojte se. Výborně. Už by bylo fajn, kdyby se nám dokončili nějaký výzkumy, což se nám asi za tohle kolo nestane, možná tenhle. A taky pochybuju, nebo za tohle kolo, za tenhle díl. Tak jo, co jsem tady přestal dělat, sledovat? Tady, výzkum. Průzkum. Vy sem. Jo, ona to přestala konstruovat, protože. Počkej. Za prvý, co to bylo? Za hlášku tam. A za druhý, co se to odklik? A za druhý, proč? Jo, tady oni mají stanici do prkínka. Aha. Tak nic. Vy jste opravený. Tam jeďte, hele. Mě přestává bavit tohle. What the? Oh.
piráti. Jo, tak jo, no. What the fuck, Galeon. Galeona. Ty kráso. Ty šutry tady. No dobře, no. Tak jo, no, tak... No, s Bohem. No to ne, jako to si ze mě zase ta hra dělá sranu, ne. S tímhle si ještě poradíme, hele. Nebo až dostavíme nějaký... Takže my jsme přišli o tu vědeckou loď, co jsme měli. My jsme o ní přišli. Ne? Je tady. Něco s ní je. Jo, missing in action, ok, tak missing in action znamená, že je v říti. No, skvělý. Takže jo, takže sem. Takže sem se nedostaneme, to je jasný. Je fajn. To jsem si vždycky přál. Ach jo. Ale tady máme, super, nepřišli jsme o ní, tak to je krásný, tak pojď sem, hele, čeče. To by mě už naštvalo trošku, už má třetí level Colin Grant. Jo, a co ta nová frakce? Vanguard of the Chosen, co mají za keci? Traditional Supremacy. Okej. Okay. Rival, skvělý, jsou taky agresivní tohle ty parchanti. No, to mu kouká z očí úplně ta agresivita. Leviathan Slayer. What? Ach jo. Už jsme to zničili? Nezničili, tady to je. To mě trošku vadí, že ta flotila... Vlastně když ji pošlete do nějaký soustavy, jede přímo k hvězdě. To je taky divný. Ok, rychl kombat. A jasně, to vyskoumej to. To oranžový je armor. To oranžový je armor, že jo, asi. Protože vždycky byly jenom štíty a jakoby život už pak, jako hull point. A to je jako armor asi, že jo. Hull points. Co to je? Thierry has learned to carefully nurse his supplies to reduce. Thierry se naučil fleet logistician trait, což znamená? Thierry? Co to znamená? To se nedozvíme tady, ale tady. 10% minus upkeep. Super. Tak, zničili jsme Pirate Station. Oh, 180 minerálů, 100 kreditů. To je ale dárek hezký. Výborně. A je zajímavý, že po tom boji a tady po tom zničení tam nejsou žádný ty jakoby vědecký, že to můžeme prozkoumat ještě. To většinou bývá po bojích, ale je možný, že vzhledem k tomu, že oni mají stejný tech jako my, tak asi to není potřeba vůbec. Hele, vraťte se, je tady tlačítko... Double click or right click to go to. Ne, já nechci asignovat, já chci jim nakázat, aby jeli domů. Je tady tlačítko jenom přímo pro jako go home? Return order selectively to return to nearest allied. No ten nearest, já nechci nearest, já chci home base. Ne, tak nic. Ach jo. To tady někde určitě bude, to je blbost, aby to tam nebylo. Tak jo, nový výzkum ještě zadáme a půjdeme do háje, protože dneska už je to dostatečně dlouhý. Tak, je tady zase spousta takových povědomých věcí, ale tohle je hezký sice, ale já bych potřeboval tohle na odemkání dalších těch políček v rámci té nové planety, takže to vyzkoumáme, nebo budeme zkoumat. Jasně, systém surveyed, ok, super, anomálie, jasně, tohle to jasně, dobře, tak to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z našeho let's play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!